Tondo, stojíme před Bystrem Ring v Příbrami a Piráti zde dneska organizovali celý den takovou zajímavou akci. Pojďme říct o ní něco. Tak byla to akce Maraton psaní dopisů pro lidská práva pro organizaci Amnesty International. Tato akce se koná celosvětově a spočívá v tom, že se lidé sejdou a napíšou několik dopisů pro za dodržování lidských práv po celém světě. Může to být například člověk, který je nespravedlivě uvězněný, může to být i jiná forma útlaku a píše se například prezidentům daných států nebo daným prokuraturám. Akce probíhá už od dopoledne, přišli lidi, napsali dopisy? Ano, samozřejmě, že několik lidí přišlo, čekali jsme trošku větší účast, ale věříme, že příští rok to bude lepší, vzhledem k tomu, že to je první akce tohoto typu, kterou jsme organizovali. A myslím si, že cíla této akce spočívá v tom, že ty dopisy píšou lidé z celého světa. Takže když například na ten daný autoritářský režim zatlačí lidé z Česka, z Anglie, vlastně všude možně, kde Amnesty působí, tak v tom je ta síla. Těm daným ty dané režimy jsou plně zahlceny tedy těmi dopisy a má to svůj význam. Zhruba 1/3 všech dopisů nebo 1/3 všech případů, které Amnesty řeší, se podaří vyřešit nebo alespoň zlepšit ty podmínky pro ty dané lidi. Co ty, Tondo, napsal jsi taky dopis? Já jsem napsal samozřejmě několik dopisů a psal jsem například pro jednu iránskou aktivistku, která dostala 16 let vězení pouze za to, že odmítala nosit hijab, což mi přijde jako velice nespravedlivé a je určitě potřeba, aby je potřeba mezinárodní tlak pro to, aby byla propuštěna. A už v minulosti se ukázalo, že takovéto akce mají smysl a nejenom pro vyřešení konkrétních případů, ale i pro vytvoření příkladů pro to, co se stávat nesmí.